Tak schválně. Dneska se budeme bavit tak trochu o zbraních a o nějaký tý zbraňové amnesty, a zároveň i o tom, že jsou záhadná úmrtí policistů, kteří zasahovali v kapitolu. U čtvrtý spáchal sebevraždu. Tak u čeho začneme? Možná začneme u toho, že v, ve Spojených státech, představte si to, nebo ne, tak ještě tohle to nezažili. Američané vykoupili střelivo, a není ani pro policii. Tady tohle si myslím, jako už jenom když se kouknu na tenhle ten článek, tak bych očekával, že zdroj bude nějaký jiný. Jakože, co tím, myslím je, že tady, tady tenhle ten článek je totiž úplně stejný. Autor DTT, takže tady, tady autora, zkrátka autora DTT, tak píše oba dva tyto články, oba dva tyto články jsou napsaný DTT, a oba dva tyto články jsou absolutně ty samé. Takže i dnes a Lidovky typicky mají ty samé články. V podstatě, o čem se mluví, je to, že momentálně lidé hromadně kupují zbraně a munici prostě ve Spojených státech. Kdybyste chtěli vědět, tak nedostatek střeliva není věc, která je úplně nová. To je spíš o tom, že tady TTT si nyní všimla této situace, ale nedostatek střeliva je něco, co trápí Spojený státy asi. Já bych řekl tak 6 let minimálně. Myslím si, že jako velký nedostatek byl už prostě v roce 2008, kdy přišla finanční krize, tak došlo prostě k velkému skupování střeliva a v podstatě, v podstatě nikdy nepřestalo. Jo, to skupování zbraní a střeliva pořádně nikdy nepřestalo. A ve Spojených státech je to takový celkově jako komplikovaný, protože jakákoli událost se stane, Jo, jako absolutně jakákoliv událost, která se stane, tak způsobí to, že lidé začnou kupovat víc munice a zároveň, a zároveň to. A mimochodem, tady Malin nerozuměl asi tomu, co jsem říkal, že trvá to minimálně 6 let, ale už v roce 2008 možná, takže Malin určitě bude schopný tohleto zpracovat už teďka. No, a to, co, to, co je přesně zajímavý, a myslím si, že tam by se dala vy, vy udělat skoro konspirační teorie, a protože můžete si všimnout, že vždycky, když se stane nějaká, nějaká střelba ve škole, ve školkách a tak dále, tak lidi samozřejmě začnou dělat konspirační teorie o tom, že je to kvůli tomu, aby se prostě zařídila větší restrikce zbraní a tak dále. Což způsobí v drsné většině případů, prakticky vždycky, a to, že lidé jdou kupovat zbraně a střelivo. Takže můžete si všimnout, což je super zábavný, že pokaždý, když tedy dojde k nějakému tuto mass shooting, který je prostě dostatečně medializovaný, tak se zvýší prodej zbraní. Takže jestli jestli chcete udělat nějakou konspirační teorii na tom, kdo páchá tyhle ty útoky, tak už člověk může začít mít fakt jako představu o tom, že to jsou ty prodejci zbraní, protože jim se to zjevně vyplatí úplně nejvíc. Samozřejmě, je to blbost, nedělají to prodejci zbraní. Jenom říkám, že kdybyste chtěli udělat nějakou lehkou konspirační teorii, tak tady ji máte, protože jako dává to perfektně smysl, že jo? No, ale samozřejmě, když máte věci jako jako v tomto případě hlavně pandemii a pak protesty během minulého, minulého roku a zároveň máte, samozřejmě byly i ty Capital Riots, které byly, jestli se nemýlím, 6. ledna a tak právě Máte, že všichni, všichni z tuhle chvíli jsou prostě připosraný z toho, že by mohlo dojít k nějakému obrovskému konfliktu. A to znamená, že kupují zbraně, protože to je úplně nejlepší způsob, jak řešit jakoukoliv občanskou válku, prostě vlastnit vlastní zbraně a následně, následně potom střílet asi do ostatních lidí. A což, jo, proč ne? Jo, takhle, to, takhle to funguje, jo víme historicky, že zbraně jsou ten největší problém, co lidem chybí, když se snaží udělat jakoukoliv, jakoukoliv ozbrojenou tu, jakoukoliv ozbrojenou revoluci. A není to samozřejmě pravda, prostě jednoduše řečeno, většinou, většinou, když dochází k ozbrojeným revolucím, co se udělá, tak se naběhne na policejní stanici nebo se naběhne na nejbližší kasárny a v tom množství lidí prostě zaberete, zaberete, ty, zaberete ty zbraně a rozdáte to těm svým lidem. Jo, takhle to většinou teda jako chodí. Takže jako Jo, můžete použít svoje vlastní zbraně, ale v podstatě to, že máte ty zbraně z vás spíš dělá cíl, než to, když je nemáte. Takže je to takový jako OK, pokud jde, nějakou, o, nějakou osobní, pokud jde o nějakou osobní obranu, tak asi jako rozumím, když má váš soused zbraně a bojíte se, že na vás váš soused může zaběhnout, nebo případně kdokoliv jiný, kdo má taky zbraně, tak jediný prostě, abych bych to řekl, a líbí se mi, že v podstatě Spojené státy došly do takového toho stavu, tý, jak se tomu říká, vězeňský dilema těch, když máte, když máte takovou ty situaci toho, když oba dva spolupracují, když jsou za, zadržení, jsou zadržení dva zločinci, že jo? jsou zadržení dva zločinci, a když nikdo z nich nebude práskat, nemají dost důkazů, oba z nich dostanou, kolik to je, pět let, pět let, když, když jeden práskne toho druhého, tak ten jeden dostane deset a ten, ten co prásknu, dostane jeden rok, a když se prásknou navzájem, tak oba dva dostanou deset, Že jo? Takže tady mi přijde, že se přesně američani dokázali dostat do té situace, kdy dostali to perfektní, tu perfektní úroveň tohoto věznického dilema, kdy v podstatě to, že všichni se bojí těch všech ostatních, tak to znamená, že všichni musí vlastnit zbraně, aby nebyli znevýhodnění. To znamená, kdo na tom nejvíc vydělá, no samozřejmě ten, kdo prodává zbraně. Takže dobrá práce oni. Každopádně Říkám, ještě tady, tady, se hlavně teda mluví o té munici, že munice se fakt jako prodává, prodává teda masivně a já jako člověk, který sleduje, sleduje, různé videa, různá videa o zbraních ze Spojených států, kde se mluví, kde se mluví právě o tom, kolik člověk by měl vlastnit munice a jaký zbraně jsou dobrý, jaký zbraně jsou špatný a tak dále, tak jako tam si, tam si stěžují na nedostatek a na zvýšenou cenu munice fakt jako roky a roky. Jo, není, to, není to úplná novinka, teďka ještě víc lidí přibylo, takže dobrá práce oni, zároveň se tedy bojí zvýšení daní na zbraních, že by tam byla dal, další problém, takže každý chce koupit tu svoji zbraň předtím, než se zvýší, zvýší peníze na daních. Uh, od roku 2000, počkat, dle Wikipedie byl nedostatek munice od roku 2008 do roku 2016. Od roku 2016 až do minulého roku žádný s municí v USA nebyl. To ještě v roce 2016 byl reportovaný pouze 22 LR. Uh, to je zajímavý, fakt ty, ty, říkám, ty youtuberi se stěžou neustále na nedostatek munice. Nevím, kolik ty munice fakt jako vystřílej, jako že, že mají takový nedostatek. Každopádně, prý ty továrny musí jet jako 24 hodin a v kuse, 7 dní v týdnu, aby produkovaly dostatečné množství munice. A, ne, a ty zbrojní firmy nemohou prostě navýšit výrobu, evidentně nejsou schopní navýšit výrobu na tuhletu, na tuhletu úroveň. A nehrozí přece vojna v USA? Ne, nehrozí. A, ne, je vždycky taková ta, prostě to je, to je, prostě ta paranoja tady, tahle ta typická, to jo, jako, jakože teoreticky hrozí podobně jako hrozí v České republice nebo hrozí to jo, na, uh, v, jakýkoliv, v, jakýkoliv, další zemi, to jo. Jako je to takový jakože strašně, strašně, jako nafouknutý, většinou to vychází z toho, že si, že si kolikrát lidi neuvědomují, jak vyhrocený situace byly v jiných, v jiných obdobích, v jiných obdobích naší, naš, jako historie kompletně. No, a to dalšího je, že teda dva policisté, kteří se bránili americký kapitol, spáchali sebevraždu, což je dva další policisté. O co tady jde? O co tady jde, tak policisté, policisté teda který, kteří bránili ten kapitol, a tak přičelí množství prostě různých jednak psychických problémů, které jsou spojený s posttraumatickým, stresovým PTSD, prostě a disorder a poruchou, posttraumatický stresovou poruchou, a nemají, mají prostě, jsou neustále pod tlakem, je jim prý dále vyhrožováno, což chápu, protože co, co jsem viděl, kolikrát tak jim vyhrožováno, v podstatě s obou stran. Je jim vyhrožováno lidmi, kteří jsou pro, který byli pro, ten, pro tenhle pro ten útok, a pro ten útok, tím, že tam byli a právě jako neumožnili jim pořádně ten útok. A z druhé strany jsou, že právě když se koukali lidé na záběry, tak to vypadalo, že tam policie prostě jen tak pouštěla, takže to znamená, že to jsou prostě hajzlové, kteří akorát pomáhali těm útočníkům na ten kapitol. A což v obou případech, jak bych to řekl, v obou případech si na tyhle věci stěžují totální hovada. A ta důležitá věc je, já vám řeknu, jako za ty situace, v jaký tam byla, když máte prolomený všechno za váma, Samozřejmě dává smysl, že postujíte ty lidi, kteří na, na vás tlačí zepředu, když už, jsou, když už je hromada lidí za váma. Takže prostě typické, typické a, a, to sdíle levčáci Samozřejmě, to máš, říkám, teď to svou stran, tady tohleto, že si stěžují na policii tak a ty si stěžují na policii tak, že, takže vlastně v podstatě ty lidi, kteří byli právě v tom kapitolu, tak dostávají shit z obou stran a nemají, nemají, pořádně jako za, a vlastně nemají, nemají No, nemají vlastně za co se schovat pořádně. Zároveň v tu chvíli právě, právě stále probíhá, probíhá vyšetřování, probíhá právě i obvinování těch různých útočníků, kteří tam byli. A, a tohle vede, to tohleto vede právě ke zvýšenému stresu. A ve zvýšenímu stresu, jak se tady říká, jako je tady i prostě ta ostudná lhostejnost, což vlastně je, je skutečně jako o tom, že jim není dále věnovaná ta dostatečná dostatečná pozornost, kterou by měli dostávat, když byli pod takovým stresem, to, že přesně jako mnoho z těch policistů bylo zmáceno a mnoho z těch policistů prostě muselo, muselo být prostě hospitalizováno a přece jenom jako při těch útocích sami jako i zemřeli někteří. A což jako vůbec v žádném případě to nepomáhá, nepomáhá té situaci, a situaci, ve které jako momentálně žijou, že ta, ta vilifikace a tak dále. Takže to se zdá, že je ten jako největší tlak, který tam probíhá a Kostas jako situace v blízké době asi nebude úplně lepší.